Toto video vám přináší internetový obchod TS Bohemia. Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu Falloutu 4, kde se vydáme na průzkum pustiny, protože nám nic jiného nezbývá, všichni, kteří jsme znali, jsou mrtví, pravděpodobně, teda žena je určitě mrtvá, dítě, doufám, že někde najdem. Elevator button, range folder, tak to nepotřebujeme. Takovýhle věcičky. A jak se bezpečně dostat dolů? Tak, kudy jsme přiběhli? Tam kolem toho jeřábu jsme běželi, že jo? To si pamatuju. Co se děje? Raději tasím. Tak. Jak nám to tady funguje? Inventář. Zbraně. Máme dvě pistolky. Asi nemůžu dual wieldnout, co? Tak. Hej, nikdy nevíte, kdy se kdo bude schovávat. Větrák se ještě točí. Hele, tady to víčko. Víčko se hodí. Náboje se hodí. Skalpel se, nevím, dejme tomu hodí. Třeba budem se muset si to operovat v polních podmínkách tady někde. A... Left shift sprint, super, můžeme sprintovat, to nám vysává ty APčka. Takže asi běžíme domů, co bych řekl. To je ještě, jestli si pamatuju, který to byl barák. Sanctuary. Ne, hudbička. Tady to vypadá docela vybraně. Tak, já jsem běžel od tamtud, že? Hele! To je ten náš ten. No, jsem to já. Co se sakra stalo? Better placed, je. No to nevím, je. Ale dejme tomu. She's in a better place. Sir, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm this dire mood. It's been ages since we've had a proper family activity. Checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game. No, to je další takový menší problém. Codsworth, listen to me carefully. Have you seen him? Have you seen Sean? Why, the missus had him last, remember? Oh, perhaps she's gone to the Parker residence to arrange a play date. I'm sure she'll be back with him momentarily. To se obávám, že asi ne, hele. It doesn't make sense. There's just no reason someone would take my son. It's worse than I thought. You're suffering from hunger-induced paranoia. Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid. You're still... 200 years? Okay. What? Are you? A bit over 210, actually, sir. Or give or take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. That means you're two centuries late for dinner. Jo, ty, takovýho vtipálka jsem potřeboval tady. UK, I don't know. Codsworth, you're acting a little bit weird. What's wrong? Povedlo se. Oh, sir, it's been just horrible.
2 centuries with no one to talk to, no one to serve. I spent the first 10 years trying to keep the floors waxed, but nothing gets out nuclear fallout from vinyl wood. To věřím, no. And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house. And the car, the car. How do you polish rust? Tyhle tvoje problémy bych chtěl mít, je. Whoa, whoa. Focus, Cartworth. I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain you and your family were dead. I did find this holotape. I believe the missus was going to present it to you as a surprise. But then, well, everything happened. Trošku ujela ruka, ne? Holotape. A holotape? What's on it? I believe it's a private message for you. My etiquette protocols would not permit me to play it for myself. Any standard holotape reading device should be able to play it back. Oh, like that Pip-Boy on your arm. That should work brilliantly. Now, enough feeling sorry for myself. Shall we search the neighborhood together? The missus and young Sean may turn up yet. Yeah. All right. Lead the way. Proud to serve, sir. Tak jo, tak máme geniálního toho vtipného a bystrýho kompaniona. Schránka je prázdná, ku podivu. Je snad poprvé ve Falloutu, kdy jsem našel prázdnou schránku. Sakryš, ok. Jo, ale dobře si je dává. Já to asi nechám na něm. Tak je, wow. No, dobrý. Tak já si tady poberu zase masíčko. Se bude hodit. Ok, já doufám, že to nebudou další tady mouchy. Ne? Co to je? To je něco většího než moucha, ne? Ne, dobrý. Tak jenom vypadalo. Počkej, nech to. A, dobrý. Ty. A mám takový pocit, že střílím do toho. Cotsworfa. No, skoro to tak vypadá. Le, to je to nějaká zmasakrovaná. Tě. A kvůli tomu musíte hrát takovou hlasitou hudbu, jo? Ne. Tak, co to máme? Inventory April. Ale ty asi můžu vzít brýle, haha. No, si můžu vzít tady tyhle drty. Jo. To máme 1, 1, wait, 3, value. Já mám wedding ring. A ještě wedding ring po ženě. Jo. Tak to si asi nechám jumpsuit, ne. A vezmem si ten novej, to nebudem nosit starý. Opotřebovaný. Tak jo, takže co teď? Hey, Cartworth. Sir, the missus and young Sean. Já vím, já jsem si všiml ty. Co teď? Come on, Carl. I need your help. Where can I go? Hned vypadám líp. You could head into the city. Concord is nearby. But the people there are as put together as I am. Jo. Takže ještě horší než ty, ty. I like these people already. Oh, good. Maybe you'll get along then and they can help you find young Sean. OK. Takže kam se mám vydat? Kterým směrem?
Jo, tam. Už to vidím. Tady se dá nějak šikovně proběhnout. Nějaký most by byl? Jo, tam je most. Super. Protože... Kdo ví, co v té vodě je? Kromě radiace teda, samozřejmě. Ale tyjo, tady nějaký jídlo. Tady si někdo rozdělal oheň, ty. Wow. Jsi mě vyděsil. Hele, craft, jo, můžem craftit. Růst. No, tak moc to... to enter, exit, ježišmarja, to je ovládání. Wooding and crafting, ty. Tak to vypadá zajímavě. Tak. Nějací tady kamarádi. Ne? Tak jo, takže se vydáme do města asi, že? Ale jako musím říct, že to má jako zatím z těch Falloutů jako dost hustou atmosféru, to je možná nejdrsnější. Že jako v ostatních vlastně sotva vylezete, tak hned někoho potkáte. Shotgun shell. Wow, montážní páka. Tak. A... Drifter outfit. Jo, to má lepší toto. Wow, já můžu přibližovat. To je drsné. Tak, tak. No, že vždycky na začátku hned někoho potkáte. Velice rychle, když to tady je to fakt takový opuštěný. Ale tady to vypadá, že už někdo bude. Možná. Hej, to je ta moje garáž, ne? Jsem viděl v ukázkách. Workshop. Jo, tady můžu nakupovat ty. Blbosti. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Vrať to zpátky. Co jsem to udělal? Vrať to, tak. A ty, na nic nešahej. Escape. Jo, dobrý, takže tady to můžem přestavovat. Ale. Hey boy, what are you doing out here all by yourself? Máme píska. You lose your owner, buddy. Okay then. Let's stick together. Tak jo, tak máme psa. Super. Hey. Takže zůstaň tady. Ve workshop. Ty, tady jsou nějaký. Co pak? Co tam je? Co tam vidíš? Co máš za problém? A, hele, ty. S tím pak. Dobře ty, hodnej pes. Našel mi lékárničku. Tak jo, já budu muset zjistit, jak funguje tady toto. To je nějaký starý noviny. Kartony cigaret, to se vždycky hodí. Zajímavý, že to tady nikdo nezabral. Ale tak buďme rádi. A... Jo, sedná zátek, super. Co se děje? Nepřátelé? Wow! Ještě. Wow! Dostaneš do hlavy. No, do hlavy ne. Dostaneš do zadku. Ti musí stačit. Wow! Ty jo! Do něj! Fuj, ten je hnusný, ale proletěl skrz mě tak trošku. Je. Aha. Wow. Ty jo, ale ty jsou tak jakože trošku děsivější ti moulreti. Tady jakože...
Je jako lozej i do země a takhle. To je docela velký pokrok. Tak, já musím zjistit, jak funguje tady ta dílna, to mě zajímá. Jo, steampunk, hele. Dirty ashtray. Hele, duct taped. Co se děje? Jdi pryč. Tak. Tak, a máš to, haha. Máš za to, že se mi tady plížíš dozad? Jo, kolik vás tam ještě je? Sakryš. Jo, nemáme power armor, takže nemůžeme používat... Tyjo, jak funguje tady toto? Escape, workshop. Proč nemůžu toto, jakože? Ah, jo, takhle. Decorations, power, defense, resources, stores, crafting. Crafting, jo. Super, tady máme spoustu vychytávek. Armor workbench, chemistry station. Nebo gear, spring, ty, takže budu muset nabrat někde spoustu materiálů. Ono se nám to možná bude válet tady kolem. Tady jsou nějaký typ pneumatiky. Je dobrý, ale já jsem si chtěl toto. Dostat do toho města, že? To vypadá, že je tady. Wow. To jsou nějaký... Počkej, tak... Ne, já jsem nechtěl do hlavy se netrefím. Oh, nebo jo. Nebo trefím. Dobře, tak. Pojď, ty další. Ty, ale to se mi líbí, jak předělali ten vác. Jakože se to nezastaví úplně, ale jenom zpomalí. To je jako dobrá vychytávka. Je to takový... něco reálnější. A vypadá to drsně, to je taky hlavní. Level up! Uíí. Takže... level up, jo, tady. Super, takže my můžeme... Intelligence training, charisma. Takže... Closest quest targets in displayed words. Gunslinger, charisma. Art of deal. To zní dobře, budeme mít lepší ceny. Tak, to je všechno. Jo. Yeah. Tak, kam běžíš? Slyším nějakou vzdálenou střelbu. Mě zajímalo, jestli je to jenom taková zvuková kulisa, nebo jestli se opravdu někde střílí. Ha, Nuka Cola. A jo, vidím tam i nějaké záblesky. A jo, střílí. Wow, ty, tak to je dobrý. To se mi líbí. Počkej, ty jsi raider. Vy nejste kamarádi, sakryš. Ale jako bacha, hodil tam granát, jo, takže nevím teda, kde skončil. Vidím. Víte, já myslím, že poberu všechno a pak si to někdy rozstřídím. Další level up, wow, tak to je rychlovka. Jde to rychleji, než jsem čekal. Tak, a hele.
kapsářství, ty... Nebo tady, hele. Old West, no automatic pistols. Luck. Let Walt guide you. To by mohlo být zajímavý. Tak, teďka když si dáme what? Jo, tak mi to ukáže cestu questu. Haha. Jo, hele, sakra. Tak, uhni. Takže já si jdu podívat, co jsme to vůbec nabrali. Máme klobouček. Outfit. Tady ještě dál. Jak jsem... Wow, co jsem to pomačkal, tak. Jo. No, to máme asi to nejlepší. Tak, pistol, molotov cocktail, wow. Pipe autopistol. Damage 18, to má damage jenom 10. Máme tady brokovnici. Laser musket. To mě zajímá. Wow. To vypadá drsně. Tak a my jdeme nahoru. Asi jo. Tak tady předpokládám budou zabarikádováni nějací ti naši kamarádi. Nebo taky ne, ty jo. Počkej, tak... Já nemám nabito, nebo co? Počkej, reload. To nabijím, nebo co? Jo, aha. Tyjo, to se musí takhle, ty je toto, jo? To je na klíčku! Sakryš, ty. To je drsný. Hej, tyjo, tak tady... Tímhle než někoho zabiju, tak to bude na hodně dlouho. Takže vezmeme klasickou pistoli. Počkej, tady pojď. Pojď dolů. Tak. Okay. Super. Ještě tady je někdo někde. Tak, to je nějaký... A to je další cigarety. Lock's really strong. Okay. Tak pojď, frajere. Neschovávej se. Jak se k tobě dostanu? Tu dma. Ty, je to nějaké muzeum nebo co? Tak pojď. Headshot. Tak, co mají za hračku? Pipe pistol. Tak, já bych se mrknul nahoru. Tak, tady byli ti další dva. Jo, jsem chtěl říct, ať nespadneš. A pak jsem mám spadl já. Počkej, ta druhá mrcha spadla dolů. Jo, jak se dostanu nahoru? Kde to má schody? Tak, tady ne. Možná tady? Střel vlastního psa? Opatrně tady s tím. Tak, berem všechno. Já jsem vzal i ho, to jsem nechtěl. Tak, tady je nějaká díra ve stěně. A tady jsou schody nahoru, super.
Kde seš? Tak jo, pojď. Super. Takže pojď. A ty pojď taky. Tak. Nice. Tak, to jsme vyřídili celkem rychle. Čau. Wow, ty mi můžeš říct, jak to funguje, ne? Man, I don't know who you are, but your time is impeccable. Preston Garvin, Commonwealth Minuteman. No, půjdej. Minuteman? So now I'm traveling backward in time? Protect the people at a minute's notice. That was the idea. So I joined up, wanted to make a difference. And I did, but things fell apart. Ah, that ain't it. Now it looks like I'm the last Minuteman left standing. No, pokračuj. Please, go on. A month ago, there were 20 of us. Yesterday, there were 8. Now we're 5. First, it was the ghouls in Lexington, and now this mess. Ghoule? Ghouls? What are ghouls? Wow. You really aren't from around here, are you? Ghouls are irradiated people. Most are just like you and me. They look pretty messed up and live for a long time, but they're still just people. The ones I'm talking about are different. The radiations rotted their brains, made them feral. God damn it. They'll rip you apart just as soon as look at you. Anyway, we figured Concord would be a safe place to settle. Those raiders proved us wrong. But, well, we do have one idea. Yeah, that's super. One good idea can make all the difference. Sturgis, tell him. There's a crashed vertebrate up on the roof. Old school, pre-war. You might have seen it. Well, looks like one of its passengers left behind a seriously sweet goodie. We're talking a full suit of Cherry T-45 power armor. Military issue. Doesn't what need makes a that power armor so special? A Westech internalized servo system, that's what. Inside that baby, super is the new normal. You'll be stronger, tougher, resistant to rads, and get the suit. You can rip the minigun right off the vertibird. Do that, and those raiders get an express ticket to hell. You dig? No, to zní minigun. Hodně dobře. Now we're talking. Aha. To se mi líbí, jako fakt ta mimika obličeje, to jako, fakt je poznat, že má z toho radost. It can be powered up again, but we're a bit stuck. No. So, what's the solution? What you'll need is an old pre-war FC, a standardized fusion core, your high-grade long-term nuclear battery used by the military and some companies way back when. We know right where to find one. But we can't get to the damn thing. It's down in the basement, locked behind a security gate. Look, I fix stuff. I tinker. Bypassing security ain't exactly my forte. You could give it a shot. Tak určitě. Can't be too hard. I'll see what I can do. Well, all right. Maybe our luck's finally turning around. Once you jack the core into the power armor and grab that minigun, a nějak se zase skryly titulky, koukám. Super, ale to už bude pro dnešek všechno. Takže, co to je? Jo. Boblet! Nice. Super. Berem. Takže to bude pro dnešek všechno, vy se mějte krásně, uvidíme se zase někdy příště. Oj! Got a doll baby, I love her so. Nothing else like her anywhere you go. A man, she's anything but calm. Regular pint size atom bomb. Atom bomb, baby, little atom bomb. I want her in my wigwam. She's just the way I want it to be. A million times hotter than